Masarykova univerzita a Na volné noze uvádějí zkrácený záznam přednášky z kurzu podnikání Masarykovy univerzity Od učo k ičo. Od učo k ičo je historicky první kurz o freelancingu na přední české univerzitě, který je svým rozsahem ojedinělý i v evropském měřítku. Struktura kurzu je inspirována knihou Na volné noze. Podnikejte jako profesionálové. V průběhu každého semestru čeká studenty 10 tematických přednášek v podání předních českých freelancerů, kteří mluví otevřeně také o své osobní cestě na volnou nohu. Tohle je jedna z nich. Já jsem zase naopak tak trošku stratek a vlastně i na školeních řeším strategie a vlastně jsem si na tom postavila celý projekt, který se jmenuje Social Media Akademie a celý jsem ho vystavila na tom před 2017, na tom, že vlastně většina firem vůbec netuší, proč dělá to, co dělá. Ale protože prostě sociální sítě, tak na nich jsou a něco na ně dávají, ale vlastně to nemá vůbec žádný smysl, nemá to žádný koncept, nemá to žádnou strategii. Takže jsem vlastně Social Media Academy postavila kromě jiného na tom, že účastníci kromě jiného se vzdělávají samozřejmě a mají tam samý boží lektory, včetně Michel, ale během toho semestru se potí nad vlastníma strategiema. A mě napadlo, to vlastně pro dnešek přenést do toho osobního, do té osobní roviny pro freelancery, pro lidi, kteří chtějí najít a kteří vlastně budou stát na svých vlastních nohou a budou řešit tu strategii pro sebe. A zkusila jsem to vlastně přetavit do přednášky. Já trošku nestandardně začnu nejdřív tou teorií a pak se s váma popovídám o osobních zkušenostech a o tom, jak to vlastně mám nastavený já a jak to vnímám a co si o tom myslím, se vší pokorou k tomu, že si vůbec nemyslím, že jsem ten nejpovolanější člověk, který by měl o těchto věcech mluvit a že i po těch letech, kdy jsem na volné noze od roku 2013, tak mám pocit, že pořád hledám a pořád zkoumám a pořád objevuju nové věci a všichni se mi smějou, že jsem knížku Na volné noze přečetla od začátku do konce. To prý nikdo jiný v České republice nezvlád, ale já jsem si ji pak pečlivě přečetla a dost ráda se k ní vracím a myslím si, že minimálně, já jsem ji četla v době, kdy jsem byla 5 let na volný noze, myslím si, že minimálně od té druhé poloviny už jsem si dělala čárky a poznámky a odcházela jsem od té knížky a říkám si, já bych asi měla mít nějakou tabulku s klientama. Já bych možná ty finance měla vzít trošku jakoby líp, než je mám doteď a opravdu mě ta knížka strašně pomohla, takže je mi i velkou ctí, že mě Robert oslovil a že můžu být součástí tohohle všeho a myslím si, že to je boží a kdybych já studovala vysokou školu v době této, tak bych to strašně ocenila a hrozně bych si myslím si, že tyhle povídání lidí z praxe užila. Takže doufám, že když jsem teď na té druhé straně, tak to pro vás bude užitečný. Já rovnou nazdílím slajdy. Doufám, že se mi to povede v těch Teamsech, ale povedlo se to poprvé, tak se to snad povede i po druhý. Nazdílím s vámi slajdy. Jestli vám to nevadí, já nebudu dávat úplně full screen a nechám si na boku ty slajdy, abych tak trošku načula, co vždycky čeká na dalším slajdu. Ale vy to nepřečtete, protože to je strašně maličký, jenom já tuším, co tam bude. Já tady mám takový krásný obrázek, který pokud jste náhodou četli jak na sítě, tak ho znáte. Je to můj nejoblíbenější obrázek, druhý nejoblíbenější obrázek z celé knížky. A odkazuje na epizodu South Parku. Nevím, jestli někdo z vás, já už jsem jako dinosauří generace oproti většině z vás, takže nevím, jestli někdo z vás pamatujete a znáte South Park. Ale tam je epizoda, která je o spoďárových skřítcích. A mě na tohle spojení, vlastně není to úplně originálně ode mě nebo od Michel, ale mě na to dovedl náš kolega Adam Zbějčuk, který už jsem ho někdy, myslím, že 2011 jsme spolu byli na nějaký akci a on tam přednášel právě o sociálních sítích a použil tohle přirovnání a myslím si, že do dneška je platný. Oni totiž v té epizodě Spoďároví skřítci kradli lidem špinavý spoďáry. A když se jich hlavní hrdinové zeptali,
proč to dělají, tak oni je dovedli tady k té tabuli, to je samozřejmě volně překresleno naší ilustrátorkou, ale dovedli je k tabuli v tom South Parku a tam měli přesně tyhle body. Fáze 1, budeme sbírat spoďáry, je to boží. Fáze 2, a fáze 3, bude z toho profit. A tohle je naprostý vyobrazení podle mě nejenom social media marketingu a toho, co, jak jako firmy i lidi dělají social media marketing, ale je to i vlastně podle mě jako hezký vyobrazení mnoha věcí, které jsem minimálně já dělala v životě. To znamená, věděla jsem, že to asi jako mám dělat, ale vlastně vůbec jsem tomu nedala nějakou strukturu, neměla jsem žádný plán a prostě jsem to dělala, očekávala jsem, že to teda dopadne. Někdy se to povedlo, někdy se to nepovedlo. Takže myslím si, že v jakýkoliv fázi našeho života prostě někdo z nás někdy byl tím spoďárovým skřítkem. Ale nemyslím si, že je úplně fajn, aby tomu tak bylo v biznisu. A to jak v tom biznisu celkovým, freelancerství, podnikání, ať už v budoucnu budete dělat cokoliv, tak v marketingu na sociálních sítích. Takže ideální fáze by byla, že než vůbec začnete podnikat a než se vrhnete do komunikace na sociálních sítích, než se vrhnete do osobního marketingu, tak by možná nebylo špatný udělat si strategii. A já samozřejmě v knížce ji máme na social media, ale její obrovská výhoda je, že strategie jako taková je vlastně přenosná na cokoliv. A pokud si budete dělat biznisovou strategii, tak některý z těch bodů a možná velkou část z nich možná byste měli řešit už v rámci té biznisové strategie. Takže když vezmeme tu strukturu, tak vlastně by měla být biznisová strategie, ta by měla být nadevším. Jo? Proto začínáte podnikat, proto si zvažujete to, jakým způsobem se vydáte, kterou cestou se vydáte a co budete dělat, kdo je vaše cílová skupina. To všechno probereme. A pod ní by měla být marketingová strategie, což je přesně ta část, kde už řešíme ten komplexní marketing, to znamená, vypadne nám z biznesové strategie, máme tyhle a tyhle cílovky, chceme komunikovat tohle a tohle a v marketingové strategii to rozvineme a budeme řešit kde a jak. A pod ní by až měla teoreticky být ta social mediaová strategie, protože i když na to zapomínáme mnohdy, tak social media jsou vlastně jenom malým zlomečkem v celém tom kolosu, kterýmu se říká marketing. Jasně, je rok 2021 a sociální sítě a obecně online marketing vládne světu, takže zdá se, že je to ta nejzásadnější věc na světě a mnohdy je, ale možná by to mělo vypadnout ze strategie. Jak s váma budu procházet tou strategií? My lektoři dost často máme takovou hezkou vlastnost, že kážeme vodu a chlastáme víno. A schválně si zkuste tipnout, až na konci dojdu na konec té strategie, který ty specifické části strategie jsem já osobně spíš odflákávala, když jsem řešila svoji strategii a přemýšlela jsem nad ní. Kterým pasážím jsem třeba věnovala trošku víc času. Budu se snažit to zakrývat při tom vyprávění, ale jsem zvědavá, kde mě odhalíte a kde mě nachytáte. Pojďme si to probrat. Pojďme si probrat to, co vlastně strategie znamená. Já ji vnímám tak, že by měla nějakým způsobem zachytit fáze toho, za prvé, kde se teď nacházím, což v tom odborným slova smyslu tomu říkáme analýza úvodní, to znamená zamyslet se nad tím, porozhlídnout se a říct si, aha, kdo jsem, ještě to rozebereme, kde jsem, kdo mě má ty moje produkty nebo služby odebírat. Ta důležitá další část je, kam se chci dostat, to znamená nastavit si nějaký cíle, zase to podrobněji rozebereme a ve chvíli, kdy máme ten start a cíl, tak jak už to tak bývá, je pro nás mnohem jednodušší naplánovat si tu cestu, která k tomu cíli z toho startu povede, protože už jenom při dělání té analýzy na nás možná vypadne spoustu věcí, které nás nenapadly, že by se mohly řešit, ale budou pro nás zásadní. A teď s čím byste do té strategie vlastně asi ideálně měli vstupovat, nebo proč byste ji vlastně měli dělat a jaký byste od ní měli mít očekávání. Já jak to řeším s účastníky Social Media Academy a už za sebou mají pěknou řádku strategií a dokonce někteří z nich právě dělali strategii na sebe. Měla jsem tam influencerku,
Měla jsem tam člověka, který chce být influencerem, takže vlastně pracovali, a samozřejmě měla jsem tam i nějaký freelancery, takže pracovali na své vlastní strategii a i ty firmy vlastně, nebo ty zaměstnanci, firmy, marketiáci, social media lidé, kteří tam na té akademii byli a řešili tu strategii, tak vždycky měli očekávání v tom, že, nebo oni ty očekávání nevěděli, ale já jsem jim potom řekla, že s nima nazdílím strategie z minulých ročníků. Nebo minimálně ne všechny, ale ty, které mi dovolili autoři těch strategií sdílet, protože tam třeba nebyly žádná tajná data, nebyly tam nějaký specifický čísla, nebyly tam věci, které jsou pro tu firmu zásadní v některých těch pracích, to znamená, nebyl problém jí sdílet s dalšími ročníky. A oni se hrozně nadchli a říkali si, super, pročtu si ty strategie, najdu si nějakou, která mi sedí nejvíc, tak tam ty čísílka přepíšu, obrázky tam, print screeny tam předělám a vlastně budu mít hotovo. Jaké bylo jejich rozčarování, když zjistili, že to tak vlastně není. Že není možný, aby se vzala nějaká jedna strategie a ta strategie se napasovala na někoho jiného. Jasně, vy si možná řeknete, no tak přece jsme freelancři, nebo budeme freelancři, tak to asi bude jednodušší, že jo? Prostě budeme řešit vlastně úplně stejné věci. Nebudete. Nebudete vůbec řešit stejné věci, protože sami jste v nějaké fázi komunikace, sami jste v nějaké fázi viditelnosti, zkušeností předchozích klientů. Někdo jste na nule, někdo za sebou už nějaké klienty máte, máte úplně jiné, budete mít úplně jiné obory, budete mít úplně jiná témata, která budete komunikovat, budete mít úplně jiné cílové skupiny. A všechno tohle se pak propíše do toho, jak ta strategie vlastně bude pojmutá. Takže to, co s váma dneska proberu, berte jako vlastně ten nejširší, ta nejširší možnost, jak tu strategii obsáhnout, jak se jí věnovat. Mimochodem v knížce je mnohem jakoby podrobněji právě na ty social media a je tam i odkaz na, na PDF, kde ty otázky k té strategii, které by se měly pokládat, máte rozepsané. Samozřejmě ne všechny body nebo ne všechny témata, které řeší jeden subjekt, bude řešit druhý subjekt. To znamená, já to se pokusím vzít nějak jako co nejvšeobecněji, ale bylo by fajn, abyste si na to opravdu sedli a zkusili se nad tím zamyslet, i když vám některé ty body budou připadat divný, nebo si budete říkat, ale to přece vím, teď já jakoby vím, co to mám dělat, ale kromě toho, že si tomu dáte nějakou strukturu a dáte tomu nějaký smysl a zamyslíte se nad třeba konkrétně těmi cíly, kam se vy chcete dostat, protože možná si říkáte, no tak chci vydělávat, chci mít na střechu nad hlavou a chci být úspěšný v tom, co dělám. Ale to není úplně ideální cíl, protože to si můžete říct i za rok, a můžete si říct i za 2 roky, můžete si říct i za 10 let, ale těm cílům se ještě dostanu. Ve strategii je dobré si je trošku specifikovat. Určitě platí, a to jsem si ověřila za ty roky, a i když jsem to dělala mimo s klientama, mimo tu akademii, že čím víc času tomu věnujou a čím víc znalostí mají, čím víc zkušeností mají v rámci třeba zaměstnanci ty firmy. Ono je hrozně jednoduchý, když my, freelancři, my podnikatelé, kteří vlastně tomu šéfujeme a víme o tom všechno a víme, co chceme, tak vytváříme strategii. Ale ve chvíli, kdy třeba v budoucnu byste se rozhodli třeba tou cestou, že budete, ať už třeba biznisový konzultant, nebo marketingový, nebo social mediový, můžete být freelancer i v tomhle tématu, tak třeba možná tohle věci budete připravovat pro klienta nebo je budete připravovat pro tým v rámci toho, co budete dělat. A v tu chvíli vlastně fakt z toho vyvstává, že čím víc času nad tím strávíte, tak tím víc do hloubky se ponoříte. A to platí vlastně i pro mě, že čím víc času na té strategii trávím, můžu si sednout na jedno odpoledne a sepsat si to takhle tuškou na pár A4 a něco mi z toho vypadne. Ale ve chvíli se toho fakt ponořím a udělám si tu analýzu hloubkovou, udělám si dotazování, popovídám si s klientama, podívám se na to, jak ty moje sociální sítě aktuálně fungují, jakou mám návštěvnost webových stránek, odkud mi klienti chodí, kde dochází k těm konverzím a všechny tyhle věci. To je strašně času, jo? To se bavíme třeba o týdnech práce. Neříkám, že full time, protože vedle toho musíte pracovat, ale jsou to možná týdny práce, které tomu budete věnovat. Když se bavíme o hodinách, tak to bude hodně hodin. A když se tohle házíte na papír, tak vám vlastně
o to víc vyvstávají témata, kterým se máte věnovat a ty slepý místa, které jste doteď neviděli. Představte si to jako svodku, jo? Že vám z toho vypadnou ty příležitosti, vypadnou vám z toho hrozby, vypadnou vám z toho slabý místa, silný místa a najednou vám bude vyvstávat, co všechno byste možná měli dělat jinak a lépe, anebo naopak, co vám jde skvěle, aniž jste to tušili a krásně se vám z toho formuje to, jak ten marketing dělat. A to nejzásadnější je, že byste si neměli dělat jenom proto, že to Eliška řekla, nebo že protože to dělají ostatní, ale měli byste ji dělat s cílem, že vám právě pomůže v tom, jak ten marketing dělat a vystanou z ní nějaké odpovědi. Hodně pomáhá mimochodem těch strategiích, že si předem nastavíte nějaké očekávání, na co by měla odpovědět. Pak ten fokus tam je mnohem zajímavější, že nejenom, že si nastavujete ty biznisové cíle, komunikační cíle, ale že si na to já tu řeknete cíle té strategie. To znamená, že si hele, potřebuji odhalit silný a slabý místa, potřebuju zjistit třeba, jestli potřebuju sociální sítě, potřebuju zjistit, jestli mám jít na TikTok. No, ty strategie můžou být specifický, že si řeknete, a to mám mimochodem teď do budoucna v plánu, zkusit se zamyslet nad tím strategicky, nejenom impulzivně, jestli by nedával smysl TikTok. Jo? Takže i na tohle si specificky můžu udělat menší podstrategii. Takže měly by tam vyvstát nějaké odpovědi na to, co se ptáte. A teď, pojďme na to od začátku. Ta první část, ta analytická, ta zjišťovací, ta prozkoumávací, je to, kde jsem právě teď. A ta se skládá tady z těch 4 bodů, já je zase postupně rozeberu, kdo jsem a co dělám, koho potřebuji ulovit, cílovka, kdo je moje konkurence a jak v současnosti vlastně ten marketing dělám. Když se podíváme na ten bod číslo 1, kde jsem právě teď, kdo jsem a co dělám, pardon. My na to máme, zase jsem vyřízla z knížky jeden hezký citát. Ono se právě v tom, kdo jsem a co dělám, hodně mluví o značce. Ať už firemní značce nebo osobní značce. V marketingu se o značkách mluví v zásadě neustále. A když jsme se o tom bavili s Honzou Pávem a s Matesem Jindrou, kteří tehdy byli v Love Brandu, teď zase dělají miliony dalších věcí. Honzu jsem teď nedávno měla v podcastu jako hosta. Bavili jsme se právě o výzkumech a o komunikaci se zákazníky. Tak vlastně nám řekli, že když jako přemýšlíme o tom, co je značka, to znamená, kdo jsme my a kdo jsme z pohledu toho, jak nás vlastně ostatní vnímají, tak Honza řekl, představte si značku jako krabici, kterou nosíte v hlavě. Má nějaké vizuální vzezření, nějak vypadá, má barvy, logo, určitým způsobem komunikuje. Do téhle krabičky si ukládáte veškeré zkušenosti spojené se značkou. Nejenom na základě toho, že ji vidíte někde v televizi, ale i to, že vám o ní někdo vypráví nebo že ji sami používáte. Cílem firmy je, aby všichni měli ty krabičky v hlavách plus minus podobné. Abychom v nich měli uložené věci s nimi, že by firma chtěla být spojovaná. A když to přeložím, tak ta značka, a to je mimochodem taky důležitá součást toho, co možná odhalíte v té strategii, že to, co si vymyslíte, že si o vás lidi myslí, nebo to, co byste vy chtěli, aby si o vás lidi mysleli, byste si měli ověřit i u nich. To znamená popovídat si s nimi o tom, jestli opravdu ten dojem, který v lidech chcete budit, v nich opravdu budíte. A k tomu právě zase pomáhá marketing. To, jak vypadají vaše webové stránky. To, jak témata komunikujete na sociálních sítích. To, jak pracujete, jakým způsobem fungujete, jak si o vás vlastně lidi povídají. Tohle všechno vlastně vytváří v těch ostatních lidech image vás jako osobnosti. A není špatný se na to těch lidí zeptat. A zeptat se, jak na ně působí některý ty témata, jak vás vnímají, jaký charakterový vlastnosti, jestli vás vnímají jako spolehlivého, jestli vás vnímají jako zábavného, jestli vás vnímají jako charismatického. No zase budete ptát na ty věci, které jsou pro vás třeba relevantní v tu danou chvíli. Jestli mají pocit, že komunikujete dostatečně, že když to třeba
třeba převezmu na sebe, jestli ve chvíli, kdy mám domluvené školení pro klienta, tak jestli je ten klient spokojený. A já se samozřejmě velmi ráda ptám u každého školení, protože je to zase důležitý feedback pro mě, protože tak, jak když z nich upřímně dostanu ten feedback na to, jak probíhala komunikace před školením, co se jim líbilo a co se jim nelíbilo na školení a jak třeba probíhala komunikace po školení, tak já vím, že pokud to z nich dostanu upřímně, tak to je to, co pak třeba říkají ostatním, když se ostatní ptají, jestli si teda Elišku mají pozvat na školení, jestli to bylo dobrý, jak to bylo pokročilý, jestli Eliška odpovídala na všechny dotazy, jestli tam jakoby, jestli to šlo dostatečně do hloubky. A těch jako témat, které tam v tom dotazníku můžou být, je hrozně moc. Takže mluvte, ať už pokud za sebou máte nějaké zákazníky, klienty, i kdyby to třeba mělo být, protože jste zadarmo si zkoušeli a pomáhali někomu a nabírali jste zkušenosti, tak se s nima zkuste popovídat o tom, jak vás vnímají. A pokud tohle ještě nemáte, tak si určitě zkuste nadefinovat to, jak byste chtěli, aby vás lidi vnímali. Já tam takový maličký tip. Já ve verzi 2.0 mě pomohlo, že jsem si opravdu udělala myšlenkovou mapu Eliška 2.0 a tam jsem si nějak jako rozepsala nějaký charakterový i pracovní vlastnosti, který chci, aby vlastně lidi vnímali ve chvíli, kdy mám nějakou image a mám nějakou značku na internetu nebo i mezi klienty, tak jak bych vlastně chtěla být vnímána. Jak by byla taková ta ideální, vylepšená Eliška 2.0, která bude dělat všechno správně a bude to fungovat. A fakt stačí takhle myšlenková mapa a to by mi vlastně obrovsky pomohlo v tom, jak potom to prolnout do webových stránek, jak to prolnout. Ono vám z toho potom vypadnou ty témata, co komunikovat na sociálních sítích, co dát na web, případně nějaké další věci, já používám newsletter, jo, a těch komunikačních míst, i ta komunikace s klientem, i to, jak vlastně vypadá váš e-mail, když odpovídáte na poptávku, jo, všechny ty věci vlastně by měly nějakým způsobem zapadat do té krabičky, o který mluvil Honza v tom našem rozhovoru, jo, takže zamyslete se nad tím, jak chcete působit na lidi, zamyslete se nad tím, co si vlastně o vás a od vás mají přečíst. Co na ně má vypadnout, když se vygooglí? Já nevím, jestli jste se zkoušeli googlit, zkuste se někdy vygooglit a zamyslete se nad tím, jaký dojem vlastně mají lidi ve chvíli, kdy na ně vypadnou odkazy na články od vás, na vaše texty, na vaše webové stránky a samozřejmě, co se o vás dozví na sociálních sítích. Znovu opakuju, jsme v roce 2021 a já si upřímně myslím, že první, co většina lidí udělá, je, že si dá zde progooglit. A to se netýká jenom mimochodem klientů, ale to se týká i potenciálních zaměstnavatelů, to se týká i našich partnerů, takže je dobrý mít to tipťo vyladěný, protože vám to zaručí nejenom ideální pracovní podmínky, ale možná vám to i změní život osobní. Takže pohlídejte si, co na lidi vyskakuje, když si vás vygooglí a když si vás prolustrujou na sociálních sítích. Kdo je moje cílovka? Kdo jsou moji potenciální zákazníci, kdo jsou moji klienti? Určitě fajn. Já možná jste to už jako rozebírali a věnovali jste se tomu, takže to nechci jako zacházet úplně do detailů, ale zamyslet se nad tím, kdo je vlastně ten člověk, který bude odebírat moje produkty, nebo měl by odebírat moje produkty a v tu chvíli z pohledu marketingu si říct, kde jsou kontaktní místa, kde, na kterých sociálních sítích je. My děláme vlastně v marketingu něco, čemu se říká persony. Nevím, jestli jste to někdy slyšeli, nebo jestli jste to už s někým z mých kolegů neprobírali. Někteří je zahazují, že to není úplně jako relevantní, někteří naopak s nimi pracují hodně rádi. Právě kluci z Love Brandu spíš používají termín segmenty, ale svým způsobem je to samý, že vy si z té vaší cílovky spíš vytvoříte nějaký specifičtější a lépe popsaný skupiny lidí, který budete oslovovat. A nemusí to být Petr a Monika a Janička, může to být fešák, může to být maminka podnikatelka, může to být dědeček v důchodu, důchodce. Zase si je pojmenovat tak
potřebujete, ale vlastně vy si vyspecifikujete hezky toho člověka jako takového, popíšete si. To je takový imaginární člověk, protože klasické cílovky vypadají jednoduše. Ženy 25 až 35, žijí ve velkém městě, mají děti a rodinu a zajímají se o módu. To je jako super cílovka, ale vlastně vám toho moc neříkám. Zase v knížce máme hezký příklad v tom, že cílovka může vypadat taky tak, že je to muž přes 60, žije ve Velké Británii, má na standardní příjmy, vlastní několik nemovitostí, má rád psy, vánoční svátky tráví v rakouských Alpách, ještě tam jako je pár similarit, to je jasně, to je skvělá cílovka, přesně vím, koho si pod tím dokážu představit. Problém je v tom, že v téhle cílovce je jak princ Charles, tak Ozzy Osbourne. Jo, a v tu chvíli už řešíte, aha, tak to je trošku rozdíl a já bych asi s princem Charlesem komunikovala trošku jinak než s Osbornem. A to je problém, že vlastně v těchto vašich cílovkách se taky objevují tyhle extrémy. Takže spíš persony by měly pomoct v tom si upřesnit to, kdo to je ten člověk, jaký má vzory, jaký má influencery, jaký třeba konzumuje média, jestli poslouchá rádio, vy můžete udělat rádio reklamu, jestli kouká na televizi. Všechny tyhle věci vám pomůžou v tom stanovit si zase, kde ho ulovit. A co je hodně fajn, a možná to na začátku nebude úplně jednoduchý definovat, ale hodně pomáhá, když si pak s těma zákazníkama popovídáte, když máte za sebou první klienty a první zákazníky. Ale co může hodně pomoct, je to, že si zapřemýšlíte nad tím, s čím jim vlastně konkrétně ten váš produkt nebo služba pomáhají. A i z těch konverzací s nimi vyposloucháte, co oni s vámi nejčastěji řeší, jaký mají trable, jakým způsobem je řeší, jakým způsobem jim vlastně ten váš produkt pomáhá je vyřešit. A všechny tyhle věci potom můžete zase přetavit do komunikace a přetavit do toho, co máte na LinkedInu, co máte na webu, co máte na vizitkách a na všech těch dalších marketingových místech. A zase nezapomínejte na to, protože oni většinou tam, kde se nacházejí, tak tam vás třeba i můžou hledat. To znamená, a já se k tomu potom ještě na konci vrátím, až na to půjdeme vlastně příkladem mým. Já jsem velký zastánce toho, že bychom se neměli úplně tlačit do míst, kde nám není komfortní. A tím myslím i sociální sítě. Jo, jsem zmiňovala, že si plánuji udělat strategii na TikTok, ale vlastně jako mám tam tak trošku jako v tom žaludku, baví mě to, prokrastinuju u toho, je to strašně vtipný, posíláme si zase kdo jako TikTokový videa na WhatsAppu, chlámeme se u toho, ale vlastně jako nevím, jestli chci být na TikToku, nevím, jestli mi to vlastně reálně dává smysl a vím, že pokud bych se tou cestou rozhodla jít, tak bych musela hodně makat na tom, aby mě bavil a abych pro něj dělala super obsah, protože to není jen tak, že si řeknu, tam budu a bude to fungovat. Naopak, stejně jako učíme malí děti, nebo minimálně učíme nás rodiče, aby jsme v dětech posilovali ty silné stránky, to znamená, pokud má dítě jedničku z matematiky, tak pojďme šlápnout do matiky. Pokud má pětku z češtiny, tak nepojďme šlapat do češtiny, aby měl jedničku, ale pokusme se teda nějak to vyšéfovat, aby šel aspoň na trojku a nebyl to průšvih, ale pojďme posilovat ty věci, ve kterých my, protože rodiče často přesně dělají ten opak. Jo? A mám pocit, že my taky děláme ten opak, že říkáme, no tak Facebook mě baví a už mi jde, no ale hele, ten Instač, to prostě není úplně ono. No ale cítím to tam, prostě vidím, jak už jiní dělají božsky a mě to strašně trápí, já z toho nemůžu spát a ježiš, to je ostuda a co s tím budu dělat. Pokud vám funguje Facebook, pokud vám fungují jiné sociální sítě, pokud to generuje biznis, tak prostě věnujte tu energii tam a věnujte méně energii těm místům, který nefungují, ale s velkou výjimkou. Jo? Pokud vás baví Facebook, no Facebook je blbý příklad, protože na Facebooku jsou všichni, ale pokud vás baví TikTok, ale není tam vaše cílovka, tak ho můžete dělat do Aleluja, můžete tam mít spoustu publika, můžete tam mít obrovský celebrity, ale možná ten váš biznis to moc neposílí, protože to nejsou vaši zákazníci, takže určitě je dobrý to vyvažovat. Já vždycky říkám, že pokud se rozhodujeme, jakou sociální síť používat, tak nejzásadnější je cílovka. Potom druhá zásadní věc je,
jestli máme pro tu cílovku vlastně obsah, jestli máme obsah pro TikTok, jestli máme obsah pro YouTube, jestli máme obsah audiovizuální pro Instagram. Ne všichni ho mají, ne všichni jsou schopni si ho zařídit. Ale na třetí místo vždycky dávám to, že používejte a nespravujte ty sociální sítě, které vás baví. A pokud vás nebaví, ale víte, že to bude potřeba řešit, tak pak přichází na řadu otázka, jestli třeba se na to někoho nenajmout, nebo jestli nespolupracovat s někým, kdo vám s tím pomůže. Ale k těm spolupracím se samozřejmě ještě vrátíme a určitě jim budu moc ráda věnovat trošku pozornost. Jo? Takže to, kde je moje cílovka a kdo je moje cílovka, je taky hrozně zásadní. No a pokud máte už v současné době nějaký marketing, já jsem ještě přeskočila, pardon, konkurence, pak se dostaneme k tomu marketingu. Ještě konkurence, kdo je moje konkurence? Konkurence jako taková může být všelijaká. My vždycky vnímáme konkurenci jako, že třeba, OK, já jsem lektorka sociálních sítí, kdo je moje konkurence? Michelle je moje konkurence, Klára je moje konkurence, Tina Bennett je moje konkurence, protože školí Instagram. Aki Votrubová je moje konkurence, protože školí Instagram. Tamhle někdo zase školí LinkedIn. Ano, svým způsobem jsou to lidi, kteří jsou moje přímá konkurence, ale pak tady máte vlastně agentury, kteří spravují sociální sítě, ale jejich klienti dost často se na ně obrátí, jestli by je neproškolili. Pak máte všechny markeťáky a PRisty, na který se třeba taky obracejí lidi, jestli by je neproškolili. Pak máte různé onlineové servery typu Seduo nebo zahraniční Skillshare, kde je spousta kurzů, který to naučí, takže další věc. Pak máte skvělý knížky, třeba jak na sítě, takže ten člověk si třeba koupí knížku a nebude chtít jít na školení, nebo si nastuduje všechny ty materiály, kterých je mimochodem u každé sociální sítě strašně moc dostupných online zadarmo, takže když člověk dá trošku času studiu, tak zase nemusí jít na školení, nebo bude věnovat spoustu času samostudiu a objeví si to sám. A tohle všechno je moje konkurence. A já se nemůžu nějakým způsobem vymezovat, a tím vymezovat nemyslím agresivně, že budu plivat špínu na svoje kolegy, lektory, ale že se vůči ním nějak jakoby komunikačně budu nenápadně naznačovat, v čem jsem lepší a v čem jsem šikovnější a v čem se mnou ten zážitek bude lepší a co se dozví víc a podobně. Ale já vlastně musím myslet na to, že můj klient a moje cílovka možná přemýšlí i o těchto ostatních věcech, ale musí dojít k zjištění, že všechno tohle stranou, že Eliška bude ta nejlepší a nejefektivnější a nejvýhodnější varianta, na kterou může narazit. Takže i všechny tyhle body si prozkoumejte, zamyslete se nad nima. Když je to opravdu reálná konkurence typu jako jiný subjekt, jiná firma, tak určitě prozkoumejte jejich sociální sítě, podívejte se na jejich webové stránky. A já jsem tady vlastně speciálně dala, protože myslím si, že to dost často funguje, zamyslet se nad tím, co konkurenci závidíme. Co si my myslíme, že dělají líp a v čem se zhlížíme a zamyslet se nad tím, jestli tam jako nemůžu udělat něco pro to, abych dělala něco podobného nebo zazářila podobně. A zároveň se ale zamyslet i nad tím, kde se vysmívám té konkurenci a říkám si, haha, to jsou lamy. A zamyslet se nad tím, jestli se směju oprávněně, jestli náhodou zrovna to, čemu se já směju, není u nich to zásadní, co je odlišuje od konkurence a naopak to na klienty funguje. Já třeba teď hrozně intenzivně nenávidím to, jaký obsah vzniká na LinkedInu. No, to je můj konkrétní příklad. A když si nedělám print screeny všech těch clickbaitingových příspěvků různých koučů a osobních rozvojistů a všeho možného, je to úplně o ničem. A jsem z toho tak jako pohoršená. Ale oni pod tím mají stovky reakcí, komentářů a sdílení. Takže vždycky, když se tomu směju nebo se nad tím pohoršu, tak si říkám, no jo, Eliško. Ale oni mají svoji cílovku. A ono to na tu cílovku možná funguje. Stejně jako na cílovku nějakou jinou zase fungují teleshoppingy a na jinou cílovku zase funguje infopodnikání a nějaký infomarketing, tak prostě ono si to ty svoje cílovky najde a je dobrý na to myslet. Takže možná i ty věci, kterýma opovrhujeme, ale zdá se, že fungují minimálně z pohledu těch lajků. No, mimochodem, like není
zákazník, like není klient a vy nevidíte možná ten obrovský počet, vy závidíte ty lajky, říkáte si, ježiš, má jaká blbost a tolik lajků, ale vy možná zase na druhou stranu taky, abych vám a nám nekřivdila, že se nad tím pohoršujeme, my vidíme ty lajky a říkám si, wow, jakože tak úspěšně, tak já to asi dělám špatně, já jsem asi moc velký intelektuál. Ale na druhou stranu možná vedle vás jsou další stovky lidí, kteří to nevolejkovali a vytvářejí si nějaký představy o značce toho konkrétního člověka. To je to, co jsme probírali u značky. Takže ty lidi, kteří takhle komunikují, se pozicují do téhle pozice a tvoří si kolem sebe nějakou značku, která možná pro nějakou cílovku funguje a funguje dobře. Takže jenom pozor na to, oni ty věci ne vždycky jsou takový, jaký vypadají zvenčí, takže je dobrý popřemýšlet o všech těch ostatních věcech. A jedna z věcí, které můžete čapnout, je to, že pokud se zadaří, tak si o konkurenci promluvit s ostatníma. Pokud přijdete do kontaktu s lidmi, kteří mají zkušenost s tou konkurencí, že v mém případě ráda, a nemyslím to nutně zlá, ale taky se chci učit. Jo, takže když slyším, že někdo byl na školení u někoho z mých kolegů, ať jsou to moji přátelé, nebo jsou to moji nepřátelé, kterých moc teda není, ale vždycky se ráda dozvím, jako jaký dojem z toho školení měli a zase se to snažím nějakým způsobem implementovat do toho, jak pracuju já a jak komunikuju já. A hodně mě třeba zajímá, jaký dojem mají lidi z toho člověka nebo z té firmy a zase si to porovnávám právě s tou jejich prezentací v onlineu, ale třeba i v offlineu, pokud něco takového je. A zamýšlím se nad tím, jako jestli tam je nějaká nekonzistence v tom, co ty lidi komunikujou, jak komunikujou, jak to vlastně lidi, se kterýma jsem mluvila, vnímají. Není dobrý se ptát kámošů, jo? Ty vám odkejvou všechno a řeknou, vám bylo strašný prostě, ty to děláš líp. Málo kdo dokáže být upřímný, protože on ví, že když bude upřímný, tak na něj budete naprtnutý, takže pozor na to. Možná je lepší do nějakého toho širšího okolí, anebo tomu svýmu kamarádovi fakt říct, hele, neboj se, natvrdo mi to řekni. No, v čem byl lepší. Nesmím vám poklonkovat, když vám poklonkuju, tak vám to vlastně reálně k ničemu nebude. No a jak jsem říkala, ten poslední bod bylo, jak v současné době děláme marketing. Pokud začínáte, tak tenhle bod samozřejmě vynecháte. Pokud už něco máte, tak určitě se podívejte na to, jakým způsobem fungují vaše webové stránky, odkud vám chodí návštěvnost, popovídejte si se stávajícími zákazníky nebo klienty o tom, jak se vás dozvěděli. Já třeba, no, to není úplně nutně zavazující, ale já občas, když se zeptám na školeních, se k tomu jakoby později ještě vrátím, ale já když se zeptám na školeních občas jako lidí, kteří přišli na těch veřejných školeních, nebo vlastně i klientů, jak se o mě dozvěděli, nebo jak se vlastně na to školení dostali, tak já bych vlastně z těchto feedbacků mohla úplně zrušit sociální sítě, protože většinou mi řeknou úplně co jiného. Teď samozřejmě často řeknou knížku, nebo řeknou, že někdo z jejich přátel nebo někdo z firmy byl na školení, tak jdou taky. Takže je tam hodně, hodně referenční marketing, je tam hodně právě knížka, nebo třeba i podcast v současné době. A já bych mohla nabít dojmu, že sociální sítě nepotřebuju, což samozřejmě není pravda, protože pořád je tam nějaké portfolio kontaktních míst, na kterých si právě lidi ověřujou to jméno, ověřují si tu značku, chtějí se podívat na vaše webové stránky, chtějí se podívat na to, co se dozví na sociálních sítích a nějak si to ověřit. Takže oni vám sice řeknou, že se o vás dozvěděli tamhle někde, Bůh ví kde, ale než k vám přišli, tak určitě projdou online a prolustrují se. Já si myslím, že je málo střelců, který rovnou jdou za váma, aniž by si vás trošku prošmírovali. Takže pozor na to. Podívejte se na webovky, podívejte se, jak komunikujete na sociálních sítích, podívejte se, co vám na sociálních sítích funguje. Podívejte se na to, jestli třeba děláte jiné věci, jako newsletter a podobně, jaký jsou čísla, jestli jsou z toho prokliky, jestli z toho je nějaký biznis, jestli děláte nějaký zadarmo věci, online nové věci, e-booky. Zase dívat se, jestli do toho vkládáte tu energii opravdu efektivně, nebo jestli je to vyhozený čas, který vám reálně nedává smysl. A mimochodem tohle je něco, co si rekapitulujte klidně jednou ročně. Opravdu si sedněte a řekněte si, OK, teď že vy porostete,
budete dobrý, budete boží a vy porostete. A s tím růstem budete muset měnit systém toho, jak děláte svůj marketing. Některé věci už nebudou důležitý, některé věci budou zase naopak důležitější, takže vždycky přemýšlejte o tom, jestli to, co děláte 5 let, vám opravdu pořád ještě funguje a dává smysl, pokud do toho vkládáte hodně energie, nebo to můžete uříznout, zničit a spálit a nelitovat toho volného času, který zase třeba máte na nějaký jiný rozvoj, nějakých jiných marketingových aktivit nebo třeba na osobní rozvoj, vzdělávání a podobně. Cíle. Kam se chci dostat? Já úplně nenávidím věci z marketingových knížek a z manažerských knížek a šiliký ty manažerský zkratky a podobné záležitosti, ale jako dovolila jsem si jak do knížky, tak tady na slajdy dát prostě jednu blbou zkratku a ta se jmenuje SMART. A je to nějaká metoda toho, jakým způsobem můžete přemýšlet nad cíly. Já už jsem naznačila, že cíl chci být boží, je sice super, ale pro strategii je možná trošku lepší specifikovat ten cíl jako takový. Takže když přemýšlíte nad cíly, tak určitě zásadní je říct si, dejme tomu příklad, rozhodnete se, že chcete trošku posílit Instagram a že chcete nabrat sledující na Instagramu. Takže si říct, ne, chci víc sledujících na Instagramu, ale říct si, že v rámci příštího čtvrtletí nebo v rámci příštího roku, pokud jsme freelanceri, tak si myslím, že to nebude úplně, že budete dělat strategii každý měsíc, nebo že byste nějak jako často revidovali. Řeknete, OK, v roce 2021 bych chtěl přesáhnout třeba 10 000 sledujících na Instagramu. Nebo chtěl bych zvýšit návštěvnost svých webových stránek ze sociálních sítí třeba o tolik a tolik. Nebo obecně, chtěl bych zvýšit návštěvnost v příštím roce našich svých webových stránek o tolik a tolik procent. Nebo chtěl bych získat tolik a tolik zakázek v tom a tom časovém období. Je určitě fajn to, co nejvíc specifikovat, je určitě dobrý dát tomu nějaký timeframe, nějakou časovou osu, protože ve chvíli, kdy tomu nedáte časovou osu, tak si za rok řeknete, jo, furt bych chtěla zvýšit návštěvnost webu a získat víc zákazníků, ale vlastně k tomu reálně nic neděláte. Když děláte ty cíle poprvé, tak vlastně dost často jste dělali i tu analýzu poprvé, takže vlastně moc nevíte, jak vám meziročně třeba rostla návštěvnost webu, nebo budete nasazit, já nemám Google Analytics na webu, nebo já nemám Hotjar na webu, který mi sleduje, jak se ty lidi pohybují po mých webových stránkách, nebo nějaký další analytický a měřící nástroje, tak je teprve nasadíte a možná budete trošku tápat v tom, jak teda vysoké cíle si můžete dávat a jestli nebudou malé, nebo jestli nebudou příliš velké a co s tím teda. Ničeho se nebojte. Jo, ta strategie není vytesaná do žuly, vy si můžete kdykoliv přepsat. To znamená, klidně si řekněte, můžete si říct, hele, tak první čtvrtletí to budu sledovat, budu na tom hodně makat a uvidím, jak to poroste a po prvním čtvrtletí si stanovím nějaký konkrétní cíle. Nebo si řeknu, OK, tak nastavím si tyhle a tyhle cíle. Když po měsíci zjistím, že jsem měl přehnaný očekávání, tak prostě si řeknu, OK, měl jsem přehnaný očekávání, na další čtvrtletí si dám trošku nižší cíle. Nebo když po prvním měsíci ty cíle přestřelím, a nedám si nohy na stůl a řeknu si, OK, zadařilo se, jsem mnohem šikovnější, než jsem si myslela. V příštím čtvrtletí se budu věnovat tomu, že ten cíl trošku navýším. No, takže zkuste, dejte 2-3 cíle, nepřehánějte to. Jo, zamyslete se nad 2-3 cíly v pohledu toho marketingu osobního, který vám právě s tím biznesem můžou pomoct. A kdybyste si dali fakt jako jeden cíl na pololetí, kterýmu se opravdu budete trošku víc věnovat, tak to vlastně bude úplně super. Další varianta, kudy se tam dostaneme, to už je ta specifická strategie. A v té strategii, protože vám už vyplynulo něco z té vodní analýzy, nastavili jste si cíle, takže už trošku tušíte, co vás čeká a v té strategii samotné byste si to měli rozepsat. To znamená nastavit si tu cestu, která vás vlastně ten marketingová cesta, která vás provede k tomu cílu. Takže popřemýšlete o tom, jaký marketingový kanály vzhledem k cílovce a nějaké inspiraci a tomu, co mu děláte, budete používat, jaké sociální sítě budete používat. Jestli vám s tím někdo bude pomáhat. Vy jste freelanceri a vy jste, já nebo minimálně já osobně, jsem se ve
freelancingu obrovsky našla, protože já jsem zjistila až jako během toho, jak jsem začala fungovat a jak jsem začala pracovat, tak jsem si uvědomila, že já jsem celý život strašný solitér, že já neumím moc pracovat v týmu. Což ale bohužel vede k tomu, že strašně blbě deleguju, strašně blbě řeším zpětnou vazbu, protože to neumím, protože jsem tu práci nikdy nedělala, takže jsou spousta věcí, které se vlastně učím potom, když jako řeším nějaké spolupráce nebo potřebuju někoho na pomoc. Ale co je hodně zásadní, učím se to, protože já si pamatuju do dneška, já jsem měla s Robertem Vlachem asi dvě několika minutový povídání nad vínem ve Valticích, když byly srazy na volné noze ještě ve Valticích volnonožců. A já si pamatuju, že si tak jako nezávazně jsme si povídali u vínečka. Já jsem to vždycky žila 3 roky, když jsme se o něčem povídali. A jedna z těch důležitých věcí je, že ve chvíli, kdy začnete řešit, že rostete moc a že vlastně už nestíháte, tak to samozřejmě můžete řešit cenotvorbou, což je něco, co jste taky, teď nevím, jestli už probírali, nebo ještě budete probírat. To znamená, můžete zdražovat, abyste pořád měli to správný optimum a penzum svojí práce a zvládali to a stíhali to. A nebo vlastně můžete řešit, jestli se vydáte cestou nějakých spoluprací. Já si pamatuju, že tehdy nerozkoukaná jsem panikařila, říkala jsem si, ježišmarja, je toho moc, to budu se založit firmu, teda když už to jako freelancer nezvládám a co s tím vlastně reálně budu dělat. A Robert řekl, ne, ty si představ jako, on řekl tehdy, myslím, že Bruce Springsteena, ne, se to používá často, tohle přirovnání, a tak jako člověku to dělá dobře, nevím, jestli nepoužívá třeba Lady Gaga, ale vlastně on říká, ty jsi ta značka a to neznamená, ale že kolem sebe nemůžeš mít tým lidí, kteří vlastně ti budou pomáhat s těma věcma, se kterýma potřebuješ pomoc. My to standardně vždycky řešíme, ani si to uvědomujeme, tak máme určitě účetní, možná občas řešíme právo a to jsou přesně ty věci, které jako nás ani nenapadne. Dne, že bychom si je většinou dělali sami. Jo, někdo z nás teda bastlí daňový přiznání, ale já to teda rozhodně nejsem. Já jsem jako i poštovní poukázky úplně vyděšená k smrti, takže představa, že bych si dělal daňový přiznání, je pro mě úplně mimoňská, takže samozřejmě účetní jsem vždycky měla, ale vlastně potom v nějaký fázi si začnete vážit toho svého času, začnete říkat, OK, tak vydělávám a tolik na hodinu, takže vlastně můžu tolik a tolik rozpustit mezi lidi, kteří mi s tím pomůžou a o to víc můžu vydělávat, o to víc se můžu věnovat tomu, v čem jsem dobrá, takže mi to vlastně pomůže ještě zhodnotit ty moje příjmy a to, jak dělám vlastně biznis. A to nemusí být jenom účetní a právnici. To může být někdo, kdo vám pomáhá s fotkama. To může být někdo, kdo vám pomáhá s placenýma kampaněma, nejen na sociálních sítích, ale třeba s PPCčkama. To může být někdo, kdo vám udělá web, grafik. Tak bych mohla pokračovat do nekonečna. Takže zamyslet se nad tím, co všechno jsme schopni zvládnout sami a s čím vším nám může někdo pomoct. Já to potom ještě u sebe rozvinu a podělím se s vámi o tom, jak to mám vlastně nastavený já. Součástí strategie samozřejmě bude i obsahová strategie, to znamená, jaký obsah na té, které sociální síti budu vytvářet. Není vůbec špatný zamyslet se nad tím, jestli nebudete mít na každé sociální síti trošku jinou cílovku a tím pádem i trošku jiný témata, který budete komunikovat. Možná na LinkedInu budete mít trošku jiný témata, protože tam mluvíte ke klientům, možná já tam třeba mluvím často i k lidem z HR oddělení a k lidem, kteří rozhodují, kdežto na Instagramu zase mluvím trošku někomu jinému, na Facebooku zase mluvím trošku někomu jinému, takže je potom fajn si vlastně zvolit ty témata, který na té, které sociální síti komunikujeme, dát tomu nějakou fazónu. Klidně si zase udělejte myšlenkovou mapu a zamyslete se nad tím, co kde můžete za témata a rozvíjejte si ty témata. Jo, zároveň budu řešit, jestli dává smysl newsletter, jestli mám mít webové stránky. Malá nápověda, máte mít webové stránky. O tom ani nepřemýšlet, že byste neměli webové stránky. Ale možná o tom budete přemýšlet. Možná budete přemýšlet o tom, jestli nevytisknout nějaký letáky a neroznést je po okolí, protože budete dělat nějaký lokální biznis, takže ať se všichni dozví o tom, co děláte. Takže budete řešit i tyhle věci. Samozřejmě s tím vším jde ruku v ruce, jaký na to budete mít rozpočet, protože něco si zvládnete sami, něco za vás budou muset udělat jiní.
něco dáte do placených kampaní na sociálních sítích, něco dáte do PPC, či něco vás možná budou stát webové stránky, možná že se pustíte do nějaké SEO analýzy, analýzy klíčových slov, právě budete k tomu potřebovat nějaký nástroje, budete potřebovat nějakou grafiku, některé nástroje jsou zadarmo, některé nástroje jsou placené, takže je dobrý si zase sepsat, i ono mám pak zase v té cenotvorbě taky vyskočí, zamyslet se nad tím, kolik vás tohle všechno bude stát a co opravdu budete a nebudete opravdu reálně dělat, proč budete a nebudete investovat svůj čas. Čas je ještě dražší než peníze. Co budu měřit? Jestli budu měřit návštěvnost, jestli budu analyzovat to, hezký příklad mimochodem ze sociálních sítí, ale nejenom ze sociálních sítí, nám dali lidi z Pet Farm Family. Pet Farm Family to jsou vlastně pár mladých lidí, mají takový roztomilý psíky, dřív se jmenovali Sušenkovo, a protože jeden se jmenuje Sušenka, druhý se jmenuje Špagetka, pokud se nepletu, z těch jejich psů, už mají tři, takže už se nepamatuju, jak se jmenuje ten třetí, takový chrtíci roztomilý. A oni vyrábějí eco, bio, green krmení pro zvířata, pro psy hlavně, ale myslím si, že mají i pro kočky něco. A mají skvělý sociální sítě a oni jdou čistě sociální sítě a offlineové akce, to znamená farmářský trhy, různý veletrhy a podobně. To znamená jediný dvě místa, na kterých na ně můžete narazit, jsou tyhle dvě místa. Takže jedna z věcí, kterou oni měří, co se týče výkonnosti a toho, jak to dělají dobře, je to, kolik se objevuje ve vyhledávání termínu Pet Farm Family. Protože proto, aby někdo zadal do vyhledávače Pet Farm Family, musel s Pet Farm Family přijít do kontaktu buď v reklamách na sociálních sítích, nebo v obsahu na sociálních sítích, nebo právě při nějakých rozhovorech se zákazníkama na trzích a případně na nějakých jiných kontaktních místech, které oni používají. Takže čím líp to dělají, tím víc se zobrazují ve výsledcích, nebo tím víc se vlastně hledá ten termín Pet Farm Family, protože jako nikoho nenapadne asi říct, chtěl bych krmivo pro psa, tak mě možná napadne, co kdyby tady byla nějaká firma, která se jmenuje Pet Farm Family. To je blbost. To znamená, oni o té firmě museli, někde jim musela vlízt do podvědomí a museli chtít hledat. Takže jedna z těch metrik je taková. Z pohledu třeba sociálních sítích, na který jsem největší expert oproti všem těm jiným tématům, tak tam vždycky říkám, že na sociálních sítích měřte dvě věci. Že potřebujete posilovat značku, ale zároveň potřebujete prodávat. To znamená, v rámci posilování značky je to i o nějakém růstu vašich sociálních profilů, je to o tom, kolik lidí vidí váš obsah a jak s tím interagují. To znamená, jestli něco chcete opravdu měřit, a to nejzásadnější na sociálních sítích, tak na každý z nich sledujte, kolik lidí interagovalo s vaším obsahem a jak daleko se ten obsah dostal. Protože to vám říká, jak dobrý obsah vytváříte. A když vytváříte dobrý obsah, tak s tím ruku v ruce přicházejí i sledující nebo fanoušci. Když budete to měřit jenom fanoušky, tak se necháte svést na cestě, protože budete dělat blbosti. Budete si kupovat fanoušky, budete dělat soutěž o iPhony, budete dělat všechny možné, budete dělat štěňátka, miminka, budete dělat všechny možné blbosti, které dělat vlastně nemáte, protože sice s tím máte spoustu interakcí a příspěvky jsou vele úspěšný a přibývají vám tím pádem fanoušci, ale reálně to možná nejsou ty fanoušci a sledující, kteří chcete. Vy potřebujete zákazníky. Myslete na to. Jo? Nepotřebujete fanoušky, potřebujete zákazníky v první míře. Vždycky je lepší mít míň sledujících, ale lidí, kteří opravdu zajímá to, co děláte. Já vždycky na školních říkám, že byste se měli vyděsit k smrti, když vám přibude nový sledující. Samozřejmě, že přeháním. Všichni máme rádi sledující, všichni máme rádi, když nám to roste, ale vy nevíte, co to bude za lidi. Vy nevíte, to, co je za fanouška. Je to někdo, kdo je budoucí zákazník, je to někdo, kdo bude podporovat to, co komunikujete, bude interagovat s tím obsahem, bude vám pomáhat k šíření, nebo prostě jenom opilý zakop nebo prach a spadnou mezi vaše sledující a už se ho nezbavíte. A nebude nic lajkovat, nic neuvidí a vlastně bude zhoršovat scoring těch vašich příspěvků, protože takhle algoritmy fungují, kromě jiného. Že taky trošku mrknou na to, kolik máte fanoušků, kolik z nich je reálných aktivních uživatelů, kteří interagují s vaším obsahem a trošku si posoudí ten váš profil i z tohohle pohledu. Takže pozor na to. Je dobrý mít hodně fanoušků, ale je moc fajn, když jsou to fanoušci, kteří jsou opravdu relevantní. Prostě špatní a dobrý fanoušci. Jednodušeji to říct nejde. Takže přímo na těch sociálních sítích řešte určitě tohle, ale potom řešte i to,
právě skrze webové stránky, kolik lidí vám z těch sociálních sítí na web přichází, kolik lidí vám přichází na web z jiných kanálů, znamená, jak ty kanály vlastně reálně spravujete a jak vám fungujou, jestli vám fungují vyhledávače, jestli jste na dobrých pozicích, jestli vám fungují ty placené kampaně nebo vám nefungujou. A dívejte se neustále na web, protože pro mě je opravdu, a teď trošku cituju Janu Florentinu Zatloukalovou, kterou možná znáte jako kuchařku pro dceru, ale ta vlastně říká, že ten váš web je to epicentrum, to je ta vaše planeta a kolem ní lítají satelity a to je všechno ten ostatní marketing a ten by měl lidi nasměrovávat na váš web, protože váš web je vaše vlastní médium, který vám nemůže nikdo smazat a nemůže vám ho nikdo okrást. Vy jste vlastníkem domény, vy si platíte hosting. Sociální sítě vám můžou smazat ze dne na den, zablokovat, můžete přijít o newslettery, můžete přijít o Google Drive, protože se stane nějaká blbost a smaže se vám. Prostě všechny ty věci okolo jsou rizikovější a hlavně web je to místo, kam vy chcete dostat lidi, aby si přečetli, aby se dozvěděli, aby zjistili to, co jim vlastně chcete říct. Tam jste hodně velkým pánem. Na všech těch ostatních místech úplně tak dobrým pánem nejste. Na sociálních sítích vám to může rozbořit hejtr, můžete tam mít blbý komentáře, můžete mít blbý PR, ale ten web je vlastně takový nejbezpečnější místečko, takový safe haven, který je váš a na který byste měli opravdu všechno směřovat. Tam si měříte ty prodeje, tam si můžete měřit ty konverze, že vám někdo klikne a pošle vám e-mail, přihlásí se vám nějakým formulářem, koupí si něco na e-shopu, předplatí si něco, přečte si nějaký článek. Takže web je to nejdůležitější, co máte a tam byste si vlastně měli hýčkat co nejvíc. Takže z pohledu sociálních sítí určitě měřit něco, co je nejblíž tomu případnému klientovi nebo nákupu, prodeji. Prostě to, co vlastně je ideálně pro kliky, když jsme na sociálních sítích a z té strany toho internetového, toho webu vašeho, tak se právě podívat, kolik lidí odkud přichází a co na tom vašem webu dělají. To znamená, do určitý míry jste si schopný, no zase když řešíte Google Analytics, tak jsou tam last click, first click a podobné záležitosti, konverzní modely různý, protože nikdo vlastně pořádně neví, kdy se ten člověk rozhodl, že bude vaším zákazníkem, ale to bych zase zaplouvala už do témat, na který expert nejsem a nerozumím jim za stolik, když potřeba školení a ideálně opakovaně, protože to je strašně složitý, ale vždycky řešte právě ten brand jako takový a jestli se jde nějak měřit na sociálních sítích interakcem a dosahem a zároveň jestli vám to přináší klienty. Mimochodem i takový jako jednoduchý právě při kontaktu s klientem, jak se o vás dozvěděl. Prosím vás, ale nedějte takový ty klasický dotazníky, jako co potkávám všude, jak jste se o nás dozvěděli? Od přítele, na sociálních sítích, ty jsou taky ty jako o ničem varianty. Lepší je si s ním, pokud to jde ústně popovídat a on vám možná řekne nějaký drobný detaily, jo? Že vám neřekne ze sociálních sítí, řekne, ale prostě kámoš nasdílel tvůj příspěvek, nebo nějakou takovou variantu, která vám trošku dá lepší přehled. Oni mnohdy mimochodem nebudou vůbec tušit, jo? Na to, aby to pak tušil nějaký analytický nástroj. Ale můžou vám hezky pomoct v tom, co budete dělat dál a jak vlastně o tom svém marketingu budete přemýšlet. Já vám ukážu, jsem si včera hrála. Tohle je Eliška v roce 2021. Eliška totiž nikdy sama na sebe neudělala žádnou strategii. Takže Eliška o tom mluví, ale vlastně nikdy si nenašla čas na to, aby si sedla a těch několik hodin svého života strávila tím, že dělá strategii. Říkám to při všem vědomí toho, že jsem teďko totálně celou tu hodinu předtím zabila tím, že Eliška to neudělala, ale právě si myslím, že ta upřímnost je strašně důležitá. Eliška se kaje, že to nikdy neudělala, Eliška bude hodná a příště to možná někdy v budoucnu napraví. Možná, že i tu TikTokovou strategii, o které jsem mluvila, opravdu někdy udělám. Ale to neznamená, že to, že jsem se to nehodila na papír, tak samozřejmě to neznamená, že jsem o těch všech věcech možná někde na střídačku a možná nekoordinovaně
a možná chaoticky někdy nepřemýšlela a že jsem ty jednotlivé věci neřešila a že svým způsobem ta strategie, jak jsem vám tady o ní povídala, nevychází i z nějakých mých zkušeností, které sice možná nejsou koncentrované do nějakého jednoho dokumentu. A určitě, vždycky, když o tom mluvím, tak mám ty výčitky a říkám si, tyjo, Eliško, ty jim tady povídáš o tom, jak by měla strategii a vlastně si ji nikdy neudělala sama na sebe. Ale je to tak. Takže pokud z vás někoho z vás napadlo, jestli Eliška vůbec má tu strategii a báli jste se zeptat, tak jste přišli o můj neskutečný obdiv a nadšení toho, že to někomu došlo, že Eliška strategii nemá. Ale pojďme se teď podívat právě na tu druhou část. A to je to, jak já si myslím, že bychom měli fungovat. A ono se to samozřejmě hrozně prolíná. Ono, když se mluví o marketingu, tak se hodně řeší to, jak vás vlastně lidi vnímají a jakou máte pověst versus to, jakou máte tu značku, jaký děláte marketing. Ale já si myslím, že v podobě freelancera se to všechno slívá dohromady, že se slívá dohromady business, slívá se dohromady značka, slívá se dohromady marketing. Takže pro mě proto, abych měla dobrou pověst a abych měla zákazníky, abych měla klienty, tak jsem se pokusila vlastně shrnout to, co mě napadlo, vlastně, když jsem přemýšlela tím, co bych vám vlastně za sebe k tomu chtěla říct. A mně hrozně zásadní připadá právě to, najděte si to, v čem jste dobří. My dlouhý roky v té freelancerské, a nejenom v té freelancerské komunitě, ale vlastně se furt řeší to, jestli si máme najít svoji vášeň. A jestli vášeň je to zásadní. A já vím, že právě Robert se mnohokrát vyjadřoval nad tím, že to není o vášni, ale je to o tvrdý práci. A mě u toho vždycky tak jako naskakovaly ty ramenka a říká se si, to není pravda, prostě to nejde. Vlastně nebudu logistik, když mě to nebaví. Ježišmarja, už vůbec nebudu účetní, když mě to nebaví. A zrovna před pár týdny jsem na Twitteru sdílela starší videjko, který jsem si někde uložila do pocketu a pak jsem na něj znova narazila. A americký profesor marketingu Scott Galloway, jaký autor několika knížek, tak v jednom rozhovoru, byl to očividně nějaký živý seminář právě s nějakými studenty vysoké školy, tak se ho na to zjevně někdo zeptal, tam je jenom vidět ta jeho odpověď. A on vlastně hrozně hezky odpovídal, že ty finanční poradci si rozhodně, jako takový ty jako fakt jako lidi, kteří jsou top v Americe, si rozhodně nepředstavovali, že budou mít vášení v tom, co dělají a že budou teda líkat těma tryskáčema za těma klientama a že to bude vlastně strašně sexy a že strašně moc pracovních pozic, který si rozhodně nepředstavujeme a není to náš sen a nemyslíme si, že to bude vášeň, ale přesto jsou v těchto pracovních kategoriích a v těchto oborech lidi, kteří vydělávají strašně moc peněz a baví je to. A on řekl, že ve chvíli, že vykašlete se na vášeň, vy si musíte opravdu nejdřív, a proto jsem to dala do prvního bodu, vy si musíte najít to, v čem jste dobrý a co vás nějakým způsobem, co vám jde nadprůměrně, co vám jde líp než všem ostatním. Pak do toho musíte narvat strašný hodiny času. Musíte na to makat, musíte na to makat, jakmile vstanete, musíte na to makat, než usnete, musíte se tomu věnovat, musíte se vzdělávat, musíte, vlastně fakt se bavíme o letech zkušeností. Není dobrý si v té době pořizovat dítě, mimochodem. To je jenom taková odbočka bokem. Fakt ze zkušenosti vím, že jsem měla mnohem víc energie, když jsem byla single, protože pak máte těch 24 hodin pro sebe. Takže proto všichni startupisti dost často jsou někde mezi 20 a 25, protože na to mají ještě energii a nemají rodinu. A pak zase dost často mimochodem po 40, po 50, protože to je přesně ta doba, kdy už zase děti odrostou a oni mají víc času na sebe. Protože fakt vám to sežere strašně moc energie, pokud v tom chcete být dobrý. No a pak vlastně, jak na tom budete ty roky a roky makat, tak postupně se začnou dostavovat výsledky a budou fungovat ty věci. Najednou vás to začne bavit a začnete tomu říkat vášeň, protože nejenom, že děláte něco, všem se dobrý, ale já třeba sama mám samozřejmě velký štěstí, že dělám něco, co mě opravdu baví a mě baví sociální sítě, takže takhle jsem k ním přičichla, ale najednou vlastně dělám práci, která mě baví, dal jsem jí strašně moc času a díky tomu jsem v ní dobrá.
A myslí si to i ostatní, nejenom já. A díky tomu přicházejí klienti. Díky tomu vydělávám dost peněz na to, abych se cítila komfortně a abych nemusela řešit každou korunu. A díky tomu mám nějaký ohlas a díky tomu mám nějaký respekt ostatních. A tohle je všechno to, co vám začne dělat radost. A to je teprve ta vášeň. A to je to, o čem Scott mluvil. A myslím si, že to dává největší smysl. Že ta vášeň tam vždycky musí být, ale možná ji nemusíte hnát hned na začátku. Možná může přijít až s tou radostí toho, že děláte něco, v čem jste fakt dobrý a dali jste tomu ten čas a zlepšili jste se v tom a vlastně stali jste se mistrama anebo expertama ve svém oboru a pak vám to přináší ty ovoce, ze kterého se můžete radovat. Jenom zase bokem možná dávajte pozor na vyhoření. No to vyhoření je taková jako sexy věc, teďko furt se o tom hrozně mluví, ale vyhoření asi není úplně dobrá věc. Já musím zaťukat, že se mi to nikdy nestalo, ale fakt si to hlídejte. Já si myslím, že jsem jako už párkrát byla ve fázi, kdy, kdybych si nespomalila, tak by to nebylo úplně dobrý. Takže dávejte si na to pozor, ať v tom procesu hoření a růstu a v té raketě nahoru, ať to nebouchne a nesnesete se zase k zemi. Určitě dělejte všechny ty věci okolo, o kterých se mluví, jako cvičení, odpočívání a cokoliv, co vám pomůže restartovat ten mozek a tu svoji práci. Za mě osobně je tam i to, že a vlastně vycházím z toho, že můj táta byl podnikatel a vlastně skončil špatně. Nepovedlo se mu to dotáhnout do konce svého života. Prostě v nějaký fázi usnul ve vřínech a nedopadlo to dobře. Takže já si sebou nesu to stigma toho dítěte, který vyrůstalo vlastně v podnikatelské rodině a mělo se dobře. Táta zkrachoval, že jsem byla dospělá, to znamená, mě to zase tak moc nezasáhlo. Ale vlastně díky tomu mám pořád v sobě takovou zpátečku a říkám si, Eliško, tohle může kdykoliv skončit. Buď ve střehu, dávej si pozor, inovuj, dívej se, co se děje, nebuď pořád na stejné pozici, snaž se přemýšlet o tom, kde se může zlepšit, kde se můžeš posunout, jestli někdo nezastaráváš, jestli tě najednou sprintem net přebíhá jako další stovka lidí a ty nezamrzneš. Sociální sítě tady nebudou věčně. Ty rozhodně už nerozumíš Robloxu. Fortnite hraješ jak 90-letý důchodce, takže ty moderní sociální sítě a moderní marketing už jako taky je tam pro mladý, takže hlídej si to, dávej si pozor a snažím se vlastně na to furt myslet. A instinkt, poslouchat instinkt je pro mě hodně zásadní, protože on je takový text, to je jak asi se selským rozumem. Ono si myslíme, že jako, to funguje dobře, ale ono ne vždycky to funguje dobře. Ale já si myslím, že instinkt je z velké části složen ze zkušeností, které máme. Takže pokud mi někdy instinkt říká, že se do něčeho mám vrhnout, já fakt nejsem vůbec strukturovaná. No? Proto jsem vám řekla, že jsem tu strategii nedělala, že je důležitý o tom mluvit. Ale já hodně poslouchám svůj instinkt. A neříkám, že měl vždycky pravdu, ale musím říct, že dost často měl. A bylo to hodně zásadní, když jsem se rozhodoval do něčeho se pustit, nebo jsem se rozhodla, že se do něčeho nepustím, takže mi hodně instinkt pomohl. Ale instinkt vnímám jako něco, co je kombinace inteligence a zkušeností. A tyhle dvě věci potom v tu chvíli pak už jsem schopná věřit tomu svému instinktu, protože vím, že má něco za sebou a že vychází, a že ta kontrolka, která tam křičí a ten vykřičník, který mám v hlavě, není jako něco jako spontánního, ale vychází to z nějakých předchozích informací, které nabral. Určitě, když začínáte, tak prosím pěkně myslete na to, že šáhnete po všem, že vezmete klidně i zakázky zadarmo, že jakoukoliv poptávku, kterou máte, neodmítnete. Pro mě každá poptávka, kterou mám, je zkušenost. Každý školení, který udělám, každá konzultace, kterou udělám, každý rozhovor, který někde by the way na networkingu udělám, je pro mě něco, že se zase znova učím, nabírám další know-how, který pak můžu zprocesovat a můžu ho předávat dál. Určitě choďte na přednášky, ať jste vidět, choďte na všechny možné akce, ať jste vidět, snažte se být z začátku strašně moc viditelný, je to důležitý marketing a myslete na to. A právě i proto nechci, abyste odmítali kohokoliv. Samozřejmě, ježišmarja, jsou tam hranice. Jo? Pokud se rozhodnete, že nebudete podporovat nějaký specifický politický strany, tak jim samozřejmě řekněte ne. Pokud je tam nějaký klient, který vám opravdu nesedí, tak jo. Ale neodmítejte jenom proto, že si řeknete, že se vám nechce. Nebo že z nějakého důvodu prostě já chci mít prostě volný víkend a nechci se připravovat na tohohle klienta, který bych měla pak v pondělí. To není úplně ono.
Ne, berte všechno za začátku. Pak samozřejmě přichází fáze, kdy se budete muset naučit říkat ne. Já se to učím v roce 2021. Já jsem až letos začala říkat ne. A do té doby jsem fakt jela ve velkým. Jenom jsem si trošku vybírala, štelovala jsem to cenotvorbou. Cenotvorba je taky součást marketingu, ale až vlastně teď během covidu se začínám hodně omezovat v těch aktivitách, začínám hodně řešit svůj kalendář, který jsem řešila do nekonečna. Až teď jsem si, byla jsem velkým odpůrcem, ne? Mimochodem říkala jsem, budu to ladit cenotvorbou, budu to ladit tím, jak funguji, budu to ladit tím, do čeho se pouštím. A až jako teď vlastně v letošním roce jsem si řekla, OK, budu řešit i ne a budu možná pouštět některé věci, které dělám a které už mi nedávají ten jako úplně jasný smysl. Jo? Tak jenom, abyste věděli, vlastně já už jsem něco z těch věcí řekla, takže jak jsem se vlastně, jak jsem se dostala k tomu, co dělám a k tomu, kde jsem teď. A já jsem tam jako vypíchla nějaký body. A jeden z nich mimochodem je, já jsem dneska hodně otevřená, ale já už jsem to někde řekla, takže není to poprvé, co se k tomu veřejně přiznávám, ale já jsem byla do 25 naprostej zoufalec. A ne v tom smyslu, že bych byla zoufalec, ale já jsem vlastně se strašně flákala. Já jsem žila v garzonce, která byla velikosti rakve, včetně toho víka na stropu. Já jsem chodila na brigády, já jsem jako vyzkoušela 3 semestry aplikovaný informatik a pak jsem se na to vypadla. A vlastně mě to vyhovovalo. Jo, prostě nemusela jsem moc nic, peníze nějaký byly, do kina jsem mohla, pařila jsem si hry, šéfovala jsem Czech Star Wars Universe, což byl projekt pro fanoušky Star Wars a vlastně jsem si ten život tak jako užívala bez nějaký větší zodpovědnosti. Až v 25, to znamená 2006, jestli počítám dobře, tak jsem stála na Národní a říkala jsem si, ty jo, Eliško, to by bude 25 za chvíli. Asi měsíc před narozeninama a totální soufalost, Eliško. Nemáš dodělanou vejšku, nemáš pořádnou práci, nevíš co za sebou, co s tím uděláš. Takže jsem si 25 řekla, že je čas na to máknout a začala jsem vlastně řešit co sebou, tak jsem se přihlásila na dálkový studium, dodělala jsem si aspoň bakaláře, ale hlavně už v tu dobu jsem strašně moc řešila, proto to mám od narození až do 29, kde vlastně v těchto letech jsem řešila, co, nevěděla jsem, co budu dělat, ale bavil mě marketing, bavil mě internet a postupně vlastně, že jo, konec roku 2007 jsem se přihlásila na Facebook, už jsem trošku zkoušela i startupování a podobné záležitosti a pořád se to točilo kolem technologií, pořád se to točilo kolem internetu a měla jsem obrovský štěstí, že mě rodiče nechávali vlastně celý moje dospívání, někdy od 15, mě nechávali sedět u počítače a nevadilo jim, že jsem se úplně vyprdla na sport a že jsem prostě hrabu v internetu a dělám si své vlastní webové stránky a že si to vlastně užívám a že mě to baví. Takže jsem tak trošku jako řešila, co ze mě bude. A fakt jsem hledala to, v čem jsem dobrá. Pořád jsem si v tom prohrabávala. A pak přišly sociální sítě. A já jsem se v nich hrabala dál a zjistila jsem, že se v nich hrabu víc, než se v nich hrabou ostatní. A že mě vlastně o tom, že mě baví se o tom s lidmi bavit. Takže jsem o tom začala psát. A začala jsem psát do ty internety a do podobných serverů. Některé ty články jsou ještě dohledatelné. A vlastně to hrozně bavilo. A v roce 2011 jsem si řekla, že už bych se tím vlastně možná mohla živit a napsala jsem na Twitter, jestli by mě někdo nechtěl. A už jsem měla nějaký renomé, mimochodem psát, být vidět a psát odborní články, i když vás to ještě neživí, ale už tomu rozumíte a už se v tom hrabete, už tomu věnujete svůj čas, je vlastně taky skvělý marketing. Jo? Na to nezapomínejte. Takže tenhle marketing a to, že jsem byla vidět a že jsem to komunikovala na sociálních sítích, měla jsem v tu dobu relativně silný Twitter. Kdy byl Twitter a Facebook a všechno ostatní, tak jako lítalo dobře ve vzduchu. A nebo bylo úplně na houbách, ale já jsem v tu dobu si říkala, OK, tak už o tom píšu, už se tomu docela dost věnuju, tak zkusím to. A napsala jsem normálně natvrdo na Twitter, že bych už chtěla se nechat zaměstnat na téma sociální sítě, jestli nikdo nechce. Chtěli mě, takže jsem začala dělat v Newton Media a začala jsem se starat o rozvoj nástroje na monitoring sociálních sítí a ve společnosti Newton Media jsem objevila školení. Protože byla poptávka od klientů, tak řekli, hele Eliško, tak nechceš nějaký klienty i pro školy, ty o tom píšeš, ty se tomu věnuješ, ty se o tom hrozně ráda bavíš, tak nebavilo by tě to školit. A já jsem od prvního školení měla obrovský flow.
ale brutální. Mě to hrozně nadchlo. Já jsem byla samozřejmě strašně nervózní. Já vím, že to na mě už teď není vidět, ale já jsem strašně silný introvert. Já až dopovídám, tak tady odpadnu na gauč a budu regenerovat. A že jsem vás tu měla tolik, jsem ráda, že vás nevidím. A že jsem schovaná s tím počítačem. Ale já jsem vlastně velmi silný introvert, takže pro mě to školení a vůbec začít školit a mluvit před lidma byla strašně náročná disciplína. Do dneška jsem to podle mě úplně nevydejchala, neříkám, že zvracím před školením a to v žádném případě, už to snáším trošku klidněji, ale vždycky si tak tajně doufám, že nikdo nepřijde a já budu moct neškolit. Ale hrozně to nadchlo a hrozně jsem to užívala a vlastně jsem od prvního okamžiku věděla, že tohle je to, co chci dělat. Takže jsem v roce 2013 odešla na volnou nohu a od té doby školím. Samozřejmě konzultuju, ale ono to je skoro to samé jako školení. Prostě bavím se s lidmi o tom, jak používat sociální sítě, snažím se jim pomoct, snažím se je posunout, snažím se je to naučit. Že moje hlavní mise je to naučit, ne to pro ně dělat, ale naučit je, aby buď to byli schopni zvládat sami, anebo aby uměli rozhodnout, kdo to pro něj bude dělat a že to dělá dobře nebo že to dělá špatně. Hned v tom roce 2013 jsem začala posílat newsletter. Nevybavuji se teď přesně, jestli to bylo před nebo po tom, co jsem šla na volnou nohu. Na volnou jsem šla v červnu 2013, ale začala jsem rozesílat newsletter. Ten mi vlastně do dneška, já ho posílám strašně nepravidelně, takže za ty celý roky, myslím, že odešlo asi 60 newsletterů jenom, což za ty jako dlouhý roky je vlastně relativně málo, ale snažím se dodržovat nějaký cca jednou měsíčně, alespoň ne vždycky to vyjde. Každopádně pokaždý, když ho pošlu, tak pokud tam mluvím o školení, pokud tam mluvím o aktuálních termínech, pokud tam mluvím o něčem, co zrovna teď dělám, tak mi to přivádí zákazníky, takže do dneška mi svým způsobem dává smysl a pořád je to jedna z těch věcí, jak tedy vím, že bych v rámci toho času měla určitě zapracovat a věnovat se mu trošku intenzivně tomu psaní jako takovému. Takže od roku 2013 byl, samozřejmě jsem celou dobu měla, to jsem tady zapomněla zmínit, celou dobu jsem měla web, webové stránky jsou obrovsky zásadní, celou dobu jsem měla sociální sítě, teď spíš mluvím o těch věcech, které jsem k tomu vlastně v rámci marketingu přidávala. A newsletter toho byl velmi důležitou součástí. Hodně intenzivně se myslím si, že do toho roku 2016, 2017 opravdu dělala úplně všechno. To znamená, přišla poptávka na přednášku na konferenci, jasně, jdu do toho zadarmo. Měla jsem napsat článek, napsala jsem článek. Cokoliv, co jsem vlastně mohla udělat k tomu, aby to bylo někde vidět, aby bylo někde vidět jméno Elišky Vyhnánkový, tak jsem dělala. A samozřejmě musela tam být téma sociální sítě. Nebylo to tak, že bych jako kecala úplně do všeho, ale kdykoliv jsem mohla školit, školila jsem, kdykoliv jsem mohla konzultovat, konzultovala jsem, kdykoliv jsem mohla přednášet, přednášela jsem, chodila jsem na akce, psala jsem články, pořád jsem se v tom hrabala. V roce 2017 jsem rozjela Social Media Academy, což je projekt, který vlastně vypadá relativně veliký, to znamená, že se to nějakým způsobem přispělo k PR a bylo to součástí nějakých rozhovorů. To, že se snažím nějakým způsobem edukovat tu social media scénu a posouvat ty lidi, kteří se sociálním sítím věnujou. Další obrovský zářez, zcela logicky, byla knížka, kterou jsme s Michelle vydali v roce 2019. Jsou to dva roky, necelé, je to rok a půl, vyšlo to v říjnu a je to obrovským zdrojem zákazníků a klientů, ale vlastně i těch, kteří třeba mě znají odjinut, ale mají přečtenou tu knížku a to obrovsky přidává na relevanci. Já tím neříkám, že byste měli všichni napsat hned knížku, naopak, já si myslím, že byste, já jsem tu knížku vlastně s Michelle začala řešit až ve chvíli, kdy jsme se opravdu cítili na to, že v tomhle oboru máme co říct. Nedokážu si představit, že bych tu knížku psala i hned po té, co odejdu na volnou nohu. On ten formát e-booku je vlastně super a je zásadní a může vám pomoct. A viděla jsem strašně moc blbých e-booků na téma sociální sítě, které určitě vygenerovaly obrovské množství klientů. A já to tak trošku házím do toho infopodnikání. Jo, určitě věřím tomu, že ve chvíli se začnete něčemu věnovat, tak tím, že vás to živí, tak doufám, že tomu rozumíte víc než ostatní, ale to moje sebevědomí bylo ve fázi, jsem si řekla, OK, až někdy v roce 2017, kdy jsme to zmyšleli vlastně asi řešit, tak jsme řekli, OK, teď je ten čas, že fakt jdeme a Melville je ochotný nám vydat knížku a my tu knížku vydáme a bude regulárně boží. No a v září 2020 jsem se rozhodla, nebo jsem rozjela, rozhodla jsem se předtím půl roku a začala jsem na tom pracovat, ale v září 2020 vyšel první díl mého podcastu Jak na sítě
A tam je překvapivý, bylo to zase spontánní záležitost, která nějak instinktivně vyplynula z toho, že my jsme dělali obrovské množství rozhovorů při tvorbě knížky a najednou jsme jako cítili, že ty rozhovory jsou strašně obohacující a my jsme nebyli schopni narvat všechny do knížky. Tam jsou nějaké citáty, jsou tam nazdíleny nějaké zkušenosti, ale ty rozhovory sami o sobě byly strašně bohatý. Takže já jsem se řekla a se svolením Michel jsem to nazvala jak na sítě, že a použila jsem tu značku, že bych hrozně ráda v těch rozhovorech pokračovala. A nebo na ně navázala a klidně si s těma lidma, s kterýma jsem se bavila před těmi 3 roky, popovídala znova. Takže jsem se rozhodla udělat z toho podcast. A rozhodla jsem se, že ho udělám pořádně, že to nebude jenom audio, ale že to bude i video a že si přizvu právě někoho, kdo je schopen to pro mě udělat a kdo je schopen mi s tím pomoct. A že nechci objevovat kolo, takže chci, aby to někdo udělal fakt hezky, dobře. A ten ohlas byl strašně silný už na upoutávku a já jsem říkala, sakra, to jsem přestřelila, teď ta forma je lepší než ten obsah. A tak doufám, že není forma lepší než obsah, ale vlastně mám pocit, a není změřený, a já jsem to říkala teď zrovna dneska to video, myslím si, že mi přišel mail teď těsně před vysíláním, že to vyšlo, když jsem pro setkání na volné noze vlastně mluvila o tom podcastu, že byť to nemám změřený, tak já mám pocit, že mi ten podcast vlastně ještě o další level a možná velmi úměrné knížce zvýšil tento renomé a tu představu lidí, že jsem profesionál, protože mám takhle skvělej videopořad, do kterého si zvu lidi na rozhovory a že přece někdo, kdo tomu nerozumí, tak by mu tyhle lidi nechodili na rozhovory, nepovídali se s ním. Takže to přidalo ještě na tom mým osobním marketingu obrovský moc a já jsem to vlastně nečekala. Já jsem zase spontánně bez plánu si říkala, hele, já chci dělat podcast. A Michelle říkala, hele, počkej, tak jako jo, ale není těch podcastů v sociálních sítích už hodně. A říká, ne, já chci dělat podcast, mě to dává obrovský smysl, já to dělat budu. A investuju do toho vlastní peníze, stojí to strašně moc peněz, ale dává mi to obrovský smysl a až mě překvapilo, jak velký smysl to vlastně dává i biznisově. Neříkám, že to zase mám změření, kolik klientů přišlo zatím z podcastu, to jsem neřešila, ale vidět, že je to přesvědčuje hodně moc o tom, že jsem ta pravá a to je hodně důležitá součást toho všeho. Poslední slide. Já jsem se pokusila shrnout to, jak vlastně můj marketing vypadal na začátku. A hodně z toho jsem už vlastně řekla a jak můj marketing vypadá v současné době a co cítím, že je zásadní a co třeba už mít. Pokud jsem to i seřadit, tak jak to bylo podle důležitosti. A v tom naprostém začátku bylo, hodně mě odstartovalo to, že jsem zveřejňovala kurzy na Naučme se. A ty kurzy nebyly, myslím si, že jsem tehdy měla asi za 300 korun půldenní kurz o sociálních sítích. Já jsem měla ty různý témata, Facebook, Instagram, sociální sítě za den jsem tam měla školení, to bylo trošku dražší. A že jsem vlastně za malé částky nabírala obrovské zkušenosti jak s tím, jak školit, tak vlastně i s klientama, to znamená, chodili mi prostě 10, 12, 15 lidí na školení, já jsem je odbavovala jedno školení za druhým a tím rostla obrovský základ na lidí, kteří už se mnou měli zkušenosti, takže velmi důležitou součástí mýho marketingu byly veřejné školení a to, že si vlastně buduju za sebou reference lidí, kteří na tom školení byli a rozšiřuje se tak v okno těch, kteří mě znají. Velmi důležitou součástí byl už ten zmíněný networking. Pokud byla konference, šla jsem na ní, pokud bylo setkání nějakých lidí z oboru, šla jsem na něj. Pokud jsem byla pozvaná přednášet bůh ví komu o sociálních sítích, prostě šla jsem tam. Někdy to bylo zadarmo, někdy to bylo za peníze, ale vlastně zase zvyšovala jsem počet lidí, kteří ví, kdo je Eliška Vinenková a ví, co Eliška dělá. Vizitky lítaly na všechny strany. Pořád jsem psala články, ty jsou samozřejmě většinou zadarmo, ať už jsou pro jakýkoliv média, některý média vám zaplatí, některý ne, protože novináři mají potom méně práce, když to za ně píše někdo jiný. Takže jsem se kdykoliv přišla poptávka, jestli bych nenapsala nějaký článek na nějaký téma, šup, jasně, kdy to potřebujete, jdu si k tomu sednout, jdu psát. To byly ty nejzásadnější. Samozřejmě tam byly webové stránky. Já si mimochodem webovky do dneška dělám sama, jenom pořád střídám to, kde je mám. Dlouhou dobu jsem je měla na WordPressu.
A v posledních letech jsem už zvažovala, že zainvestuju a počítala jsem s nějakou investicí 150 tisíc, možná 200 tisíc do toho, že ten web bude fakt pořádně. Říká, tak najmu ty nejlepší lidi v oboru, uděláme si k tomu prostě strategii, uděláme si wireframey, najmu nejlepší grafiky, nejlepší programátory a bude to úplně fotografa, bude to úplně na míru, k čemu by to mělo být. A vlastně tohle jsem mimochodem řešila celou dobu, co se psala knížka, že až vyjde knížka, musím mít nový web. Vyšla knížka, pořád jsem měla starý web, ta šablona nebyla už 2 roky aktualizovaná, kterou jsem používala, takže já jsem tam ještě 5 roku potom, co vyšla knížka, vůbec neměla informaci o tom, že byla knížka. Takže jsme trošku začali tlačit na to, aby jsem si udělala nový web a do toho přišel Karel Dietrich z Freelo přišel a říká, hele Eliško, na nějaký konferenci jsme zbyli, říká, hele a znáš Solid Pixels? A říkám, neznám, mrkni na ně, možná by ti mohli pomoct. A já jsem si během 4 dnů udělala úplně nový web zadarmo sama pro sebe na Solid Pixels, hrozně mě nadchlo, že si ho můžu sestavit vlastně sama, že na to nepotřebuji, nějakou tam jsou šablony, vy si ještě doladíte se barvičky a hrozně mě nadchlo, že vlastně jsem ušetřila takovýhle prachy. A ten web samozřejmě není web, který by vám udělal Houseův řezáč, není to web, který vám udělal jako top jako český grafici, značky, programátoři, ale vlastně bohatě stačí k tomu, co já chci komunikovat a hlavně ho mám plně pod svojí kontrolou. To znamená, kdykoliv si potřebuji něco změnit, kdykoliv si potřebuji něco připsat, tak to udělám. Potřebuji tam přidat sekci s podcastama, dobře, dám ji tam za 10 minut, jenom to názvím ty podcast. A jsem z toho vlastně hrozně nadšená. Takže kdybyste chtěli tip na webovky, těch možností je samozřejmě hrozně moc. Wix je mimochodem hrozný peklo, to jsem zkoušela a to už nikdy zkoušet nebudu. Ale pořád je tady WordPress, pořád je tady spousta takovýchhle hostingových, Squarespace a další. Ale jestli můžu doporučit, tak Solid Pixels mě hodně baví a určitě doporučuji vyzkoušet. Že mají nějakou 14-denní trial verzi, A pak platíte, já platím firemní a to je asi za 790 Kč, máte to zase odstupňovaný, takže platíte měsíční fíčko, ale to by trval hodně dlouho, než utratím těch 150 tisíc v rámci těch měsíčních fíček a jsem vlastně spokojená, že jsem se nemusela s nikým srdcmat, že jsem nemusela nikomu zadávat úkoly a prostě si to tvrdohlavě zase dělám po svém. Sociální sítě, oni už v té době na začátku byli zaběhlé, ale všimněte si, že mám pořád na předposlední pozici společně s newsletem, protože oni to nějakým způsobem doplňujou, ty silnější aktivity, ale jsou samozřejmě pořád důležitý. No a jak fungují teď? Drtivá většina mých klientů přichází na základě referencí. Už se mnou měli nějakou zkušenost, nebo se mnou někdo z jejich okolí měl zkušenost. A já mám za sebou, myslím si, že se blížím, já jsem to od začátku roku nepočítala ještě, ale jsem to ještě nepřestřelila, ale jako velmi rychle se blížím k 10 000 proškolených lidí za tu dobu, co školím. A to je obrovské množství lidí. A tohle množství lidí, doufám, ve velké míře o mě mluví dobře. Nemluvila jsem se všema, určitě věřím tomu, že jsou lidi, kterým to školení moje nevyhovovalo, to se stává, ale důležitý, abych nebylo víc než těch, kteří jsou s váma spokojeni. Takže reference jsou strašně zásadní, knížka je velmi důležitá, ale pořád překvapivě existuje spousta lidí, kteří tu knížku neznají. Takže pořád ještě máme prodejní potenciál, co se týče knížky. Máme prodaných 25 000 kusů. Jsme z toho nadšený a s velkou pokorou přijímáme ten úspěch, protože víme, kolik práce nás to stálo, takže jsme rádi, že se to podařilo. Byl by to velký průšvih, kdyby jsme tomu dali 2 roky života a pak to byl propadák. Webové stránky, pořád zásadní, jsem strašně ráda, že je mám pod kontrolou, ale i teď v tuhle chvíli řeším s grafičkou, jak je trošku poladit. Určitě budu ráda, když si možná s nějakým copywriterem pořeším texty, protože zase si je dělám sama, takže jako spousta SEO, klíčový slova, všechny tyhle věci, na to už to chci už řešit s odborníkama, který tomu rozumí. Podcast, sociální sítě, newsletter. Takže to je takový složení mého současného marketingu, tak jak ho mám teď. A možná, že si se mnou budete povídat za rok, za dva, tak to zase bude trošku jinak, ale ten stav současný je takovejhle. Anička se ptá, jak propagovat inovativní služby, služby, které ještě nemají konkurenci a tedy lidé mají strach je vyzkoušet. Nechat je to vyzkoušet zadarmo.
pokud to jde. Jo? Pokud to samozřejmě jde, já chápu, že ne vždycky to jde, ale za prvý si opravdu s nějakým copywriterem, nebo pokud jste silný ve slovech, velmi pečlivě nastavit ty texty. Na webových stránkách, v komunikaci, opravdu velmi intenzivně přemýšlet o každém slovíčku, aby ty lidi pochopili, co děláte, aby pochopili, jak to děláte a jestli to pro ně je nebo není. A nabírat klienty klidně právě nějakou prací nebo zakázkama zadarmo a z nich získávat reference a mluvit s nima i o tom, jak by to oni komunikovali a v čem jim to pomohlo a vlastně hledat, nacházet to střelivo pro to, aby by to fungovalo. Já jsem se sociálníma sítěma vlastně začínala v době, kdy taky nebylo moc konkurence. Bylo tady spousta lidí, kteří dělali sociální sítě, ale málo kdo školil. Takže jsem taky měla, to je obrovská výhoda. No to vypadá jako nevýhoda, ale je to obrovská výhoda, když objevíte obor, který ještě není obsazený, protože vy získáte obrovský náskok nad těma ostatníma. To je super odpověď, moc díky. Další otázka. Kristýna se ptá, jak vnímáš nové sociální sítě, zmíněný TikTok nebo Clubhouse, mají podle tebe budoucnost, na koho podle tebe cílí? Upřímně, Kristýna říká, že jim zatím nepřišla na chuť. Mm-hmm. Hele, TikTok. Já už jsem to zmiňovala. Já na něm trávím čím dál tím víc času. Ale jenom konzumačně. Ale fakt, co obdivuju na TikToku, je to, že jeho algoritmy jsou naprosto bezkonkurenční. TikTok má o 10 let náskok nad Facebookem a nad ostatníma sociálníma sítěma. Prostě vy si ho otevřete, 20 minut ho používáte a on vám začne sázet jeden příspěvek za druhým, který jsou přímo pro vás a který vás baví a který vás zaujmou. Prostě on z toho vašeho jednoduchého chování pochopí, jak funguje. A tam je obrovský potenciál. V těch algoritmech, který nás jsou schopný udržet a jsou schopný nás rychle poznat, je velká síla do budoucna. Ta společnost čínská, která vlastně vlastní TikTok, tak vlastní nebo začala původně i na zpravodajských sociálních sítích, to znamená velmi podobně, vlastně zveřejňují headlines, on se myslím, že jmenuje i headline, a oni zveřejňují headlines, jako co se děje ve světě nebo co se děje v Číně, a vlastně z toho zájmu toho čtenáře velice rychle pochopí, co mu mají sázet. A vlastně, když se to nad tím zamyslíte, tak tohle můžete zreplikovat na cokoliv. To můžete zreplikovat nejenom na příspěvky, na zpravodajství, ale na fotky, na jídlo, cokoliv, co vás napadne. Nedokážeme představit. Až se to dokážu představit, tak udělám startup. Ale ještě mě to nenapadá. Že TikTok si myslím, že s náma chvilku vydrží, byť není možná pro všechny, ale myslete na to, že více jak polovina uživatelů jsou dospělí lidé na TikToku, jo? Že to není jenom, jak si všichni myslíme, pro mladou generaci. O Clubhouse možná už ani nemusíme mluvit, že než jsme ho stačili vzít na vědomí, tak zemřel. On teda nezemřel samozřejmě a furt žije, ale zatímco v únoru si ho stáhlo 9 milionů lidí, nebo nějaký takhle brutálně velký číslo, tak dubnový čísla nevypadají optimisticky, nějakých 900 tisíc. Takže strašně rychle klesá zájem o něj a uvidím, jak se uchytí. A mezi tím TikTok spustil svoje Spaces, což je přímá konkurence, byla to velmi podobně, už naskočili i mě v minulých dnech, Facebook pracuje na konkurenci, takže zdá se, že ta audio složka je taky nějaká součást té komunikační budoucnosti, že lidi mají furt u sebe mobil, mají na uších sluchátka, ne vždycky chtějí na něco koukat, takže při běhání, při řízení, je to vlastně konzumace, i proto jdou podcasty dopředu. No, podcasty jsou taky zásadní součást tohohle audia, ne všichni koukají na video, já to vidím třeba i u svých podcastů, že ta audio, podcastová část jsou, já jsem na to dávno koukala, jsou asi 2/3, a ten YouTube je jenom 1/3 té sledovanosti těch jednotlivých dílů. A vrací se newslettery, vrací se texty, které přijímáme do našich mobilů, našich e-mailových schránek. Je to proto, že jsme zahlcený sociálníma sítěma, že víme, že nevidíme všechno. Takže nějaká extrakce toho tématu, který nás zajímá, se začíná lidem zase na druhou stranu líbit. Do toho ale vstupují rozšířená realita, virtuální realita, celý herní průmysl a propojování herního průmyslu a různých fandomů. Takže jak jsem zmiňovala, jo, já jsem ten Fortnite a tyhle věci zmiňovala, protože prostě to je součást sociálních sítí. Oni jsou to hry,
ale jsou to hry, které jsou založené na spolupráci, kolaboraci a zvuku. Ty lidi mají normálně na uši sluchátka a povídají si s kamarádama za tím, co spolu hrajou. Moje neteři 11 letá prostě jede v Robloxu, ona mi to ukazovala v létě, já jsem si říkala, ne, já jsem stará, já už jsem zestárla, já tomu vůbec nerozumím, proč to dělá, já vůbec nechápu, proč to hraje a co jí na tom baví. Říkala jsem si, jdeš do důchodu, Eliško, za chvíle. A to je ale o tom, že ona zapne ten Roblox, nebo takhle, nejdřív si zavolá s kamarádem, zůstane na lince a spolu hrajou ten Roblox. To znamená, ona ho má na telefonu, povídají si a u toho spolu hrajou. Takže tam je obrovský sociální aspekt. A myslím, že tam bude jako velmi silný propad. Tam bude nějaký návrat k tradicionalismu. Tam se nám to trošku zacykluje, že se vracíme k newsletterům a vracíme se k audiu. To je 10 let stará, víc stará záležitost. A taková ta předsociálně síťová, ale zároveň je tady ta technologická, ten technologický posun vpřed, což jsou přesně ty hry, multimédia a ty různé reality, ať už virtuální nebo rozšířená, které do toho budou určitě taky přistovat. Tak ten herní průmysl bude mít velký slovo ještě. Super, moc děkuju, výborně. Další otázka. Mám pocit, že v oblasti marketingu je neskutečně nasycený trh. Myslíš, že je šance se ještě i dnes prosadit, když nejste úplně top strop ve svém oboru? To je dobrá otázka. Já si myslím, že hodně záleží na tom, o jaký obor se jedná a jestli se tam i dá najít pořád ještě nějaký volný prostor. Ale i přesto, že bych nechtěla teď začínat dělat sociální sítě a školit sociální sítě a bylo by to zatím mnohem samozřejmě náročnější, tak si dokážu představit, že jo, protože třeba, když to vezmu jenom přes sociální sítě, jo, tak pořád tady přicházejí nový sociální sítě, takže můžete vyrůst na TikToku, na tom, že budete lektorovat, že uděláte kurzy, že se vám budete věnovat, můžete vyrůst na Robloxu, můžete vyrůst na všech těchto věcech, takže ty témata tam jsou a já vám jako neříkám, že musí být obecně platný a že by s ním všichni souhlasili, ale já jsem v obrovský zastánce úzký specializace. V době, kdy jsem já začínala, tak úzká specializace byly sociální sítě. Jo, odeslete později, už to moc úzká specializace není. Teď už si dokážu opravdu představit, že se úzce specializujete na jednu sociální síť nebo na to jedno téma těch sociálních sítí, třeba ambasador marketing, zapojení zaměstnanců nebo influencer marketing a už to má vlastně ostřejší témata. A já jako samozřejmě nedokážu teď jako na první dobrou zodpovědět, jestli to takhle škálovat jde i ve všech oborech, který vás napadají, možná, že vás někoho z vás napadne, že tohle škálování není možný, ale možná si v tom oboru najít nějakou specializaci ještě ostřejší a na tý si udělat marketing a na tý si ten svůj biznis vlastně reálně postavit a na tý být vidět. Eli, to je taková doplňující otázka ode mě. Myslíš, že se třeba vyplatí nechat se někde zaměstnat nejdřív, jako social media strategist, něco? To je dobrá otázka. Zase je těžký asi objektivně odpovědět, ale určitě to pomůže do začátku nabrat zkušenosti. Ale zase záleží. Já jako hodně přemýšlím nad tím, co bych dělala teď. Asi bych se nechala zaměstnat, protože bych nabrala, protože bych se rozhlídla. Věděla bych, jak fungují klienti, jak fungují agentury, jak to vlastně běží. A teprve, kdybych se rozkoukala a věděla bych, že jsem v tom dobrá, tak bych asi šla na volnou nohu. A zase nemyslím si, že to je nutně platný ve všech oborech. A kdybych nešla do Newton Media, tak bych možná neškolila. A možná jo, ale možná bych se tomu fakt nikdy nedokopala, protože já bych se bála jako ten introvert, já bych se bála vypsat školení a tam jsem byla vlastně pod tlakem toho, že to klienti chtějí, tak jsem jako to Liška udělala, Liška, no tak jo, no. Ale vlastně jako nevím, kde bych teď byla, kdybych se nezaměstnala v Newtonu. Jak ty jsi mluvila o tom, co měřit na sociálních sítích a mluvila jsi o interakcích a o dosahu. Jakým způsobem se to dá měřit? Je vlastně vůbec jako na Facebooku nějaká taková možnost? Nebo... No, na těch sociálních sítích tohle vidíš. Aha, super. Na těch sociálních sítích tohle vidíš. Vidíš vlastně
ta angažovanost, tím se myslí reakce, komentáře, sdílení a většina těch sociálních sítí ti ukazuje třeba i proklikovost a další věci. To znamená, takhle, hele, u osobního, a to je možná téma, který jsme taky mohli klidně načít, že třeba na Facebooku máme možnost mít firemní profil a soukromý profil, jo, což pro freelancera je taky jako velmi silný téma. Samozřejmě, že ten soukromý profil mě dává méně možností. Stejně tak na Instagramu, tam jsou dokonce tři verze, mě osobní, firemní a účet tvůrce a u toho osobního ty statistiky v zásadě, teď přemýšlím, že asi nejsou vůbec. Ale vidím samozřejmě komentáře a vidím lajky, takže si to můžu spočítat, ale nevidím dosah. No ale v těch firemních věcech, to znamená na firemním Facebooku, dokonce na LinkedInu i osobním vidím nějaký základní statistiky. Tam ten firemní má statistiky, ale i ten osobní překvapivě má nějaký čísla, takže vidím, kolik lidí ten příspěvek vidělo, vidím, jaký s ním byly interakce. Takže ty sociální sítě nám nějaký ty základní statistiky dávají, které potřebujeme k tomu zjištění, jestli to děláme dobře nebo špatně. A vždycky to je nad rámec sledujících.